Arturik a poprosím pana doktora Kostkana, kterému se omlouvám, že jsem ho teda přejmenoval. Takže poprosím, jak to bude. Děkuju. Já jsem si nepřipravil žádnou prezentaci, protože to moje povídání nebude mít takovou souvislou podobu, jak tady měli moji předřečníci. Vychází to z toho, čím se zabývám. Já jsem absolvoval po skončení školy nejdřív 4 roky v praktické ochraně přírody. Pracoval jsem na správě Cháka od Bílé Karpaty. Potom, když jaksi moje kádrové prohřešky byly zapomenuty, tak jsem mohl nastoupit na univerzitu, tak jsem 22 let učil na univerzitě ekologii živočichů, ochranu přírody, ochranu fauny, ale i záležitostí typu managementu a později i různých typů hodnocení, které u nás postupně vešly do legislativy. A před 8 lety jsem dal akademické sféře vale, protože mi to přišlo takové, tím, jak byly školy nahnány do toho kafemlejnku a do toho produkování článku za každou cenu, tak jsem se vydal prostě cestou soukromého podnikání v oboru ochrana přírody, což spočívá ve zpracování různých průzkumů, ale i posudků z hlediska takzvaného biologického hodnocení, jak se tomu říká, a z hlediska posuzování vlivu na Naturu 2000 plus i nějaké odborné podklady třeba pro monitoring pro agenturu ochrany přírody. Tahle ta činnost mi umožnila to, že se vlastně během roku dostávám na spoustu lokalit v republice, musím si u nich zjišťovat data, některá data samozřejmě přebíráme, některá data si zjišťujeme sami v terénu, a postupně to vytváří takovou mozaiku poznatků, která se dostává do určité souvislosti s tím, co tady třeba kolegové zkoumají, nebo s tím, co se kolem nás děje. A já bych vás chtěl seznámit s pár takovými poznatky z praxe. První věc v podstatě navazuju tady na pana kolegu, který mluvil o tom výparu a průtoku. My jsme vlastně v posledních letech dělali několik posudků zaměřených na srážky na vodních dílech. Nevím, jestli jste ten pojem slyšeli, srážka na jezu znamená, že se v podstatě jez vypustí, aby bylo možné buď provádět opravy přímo toho jezu nebo opravy koryta. To je poměrně silný zásah, protože na jednu stranu hrozí, že ho provedete v příliš suchém a teplém období a dojde tam vlastně k takovému šokovému stavu, kdy se to malé množství vody, které zbude v té bývalé zdrži, kdy se prohřeje, že tam dojde k vyhnutí organismů, ryb, škeplí a tak dále. A na druhou stranu nelze to provádět v období, kdy je předpoklad, že přijdou vysoké srážky nebo když jsou vysoké průtoky, to znamená, nedá se to dělat na jaře. I červenec je takový riskantní, takže by to mělo probíhat na podzim. Takže jsme na řece Moravě několik let už jako poměrně sledovali, jak tam dochází, jak se tam mění průtoky, jak by to bylo nejlepší. A tady je z toho jeden zajímavý poznatek, konkrétně z letošního roku. Nevím, jak znáte oblast Litovelského Pomoraví nebo Hané, ale řeka Morava přitéká vlastně spod jeseníku a spod Králického sněžníku, sbírá vlastně různé toky, jak z hrubého jeseníku, tak potom z nízkého jeseníku a u Moravičan se vlastně dostává do Litovelského Pomoraví. V Moravičanech je vodočet a další vodočet je v Olomouci. Mezitím je 90 čtverečních kilometrů Litovelského Pomoraví, což jsou z převážné většiny lužní lesy, tůně, různé prostě zvodnělé mokřady, nějaké louky. Ten tok je dlouhý zhruba 60 kilometrů, protože je tam několik úseků, které nebyly nikdy zregulovány, meandrují, jsou tam velké tůně a podobně, než přiteče do Olomouce. Tohle vlastně, nebo ten efekt toho lužního lesa
byl hodně zkoumán po povodní v roce 1997, kdy Litovelské Pomoraví zadrželo obrovské množství z té povodně a hlavně tu povodňovou vlnu oploštilo. Tehdy povodí Moravy spočítalo, že kdyby Morava byla zregulovaná v tomhle úseku od Moravičan do Olomouce, tak jak je zregulovaná od Olomouce dolů, prakticky až na státní hranici, tak by ta povodňová vlna z Moravičan přišla za 6 hodin. Takhle to trvalo 24 hodin a několik milionů kubických metrů se tam rozlilo. Naopak při letošním suchu, vlastně koncem července, začátkem srpna, byla zajímavá situace. V Moravičanech byl denní průtok kolem 4,5 kubických metrů za sekundu, což je katastrofálně málo, je to asi o 2 kubíky vlastně pod takzvanou hranicí sucha, ale o těch asi 60 kilometrů níž v Olomouci pod Pomoravím bylo 3,5 kubíků. A to tam přitéká z pravé strany Moravská Sázava, z levé strany tam přitéká Oskava plus nějaké drobnější toky, ty už se počítat nedali, protože ty vyschly, tam už nebyla voda žádná, ale teda v Moravské Sázavě, v Oskavě, co si teklo. To znamená, že se nám z té řeky kubík za sekundu vlastně průtoku ztratil. Předpokládám, že ty cesty, kudy se ta voda ztrácí, jsou dvě. Jednak je to ten výpar, protože evapotranspirace z listnatého lesa je poměrně velká a samozřejmě ta voda, která ještě v té řece zbyla, tak to sítila. A potom vlastně celá ta Hanácká rovina, to jsou kvarterní štěrky, to jsou prostě náplavy, některé jsou i starší než kvarterní, které jsou obrovskou zásobárnou pitné vody pro asi milion lidí, Olomouc, Přerov, prostě v menší městečka, takzvaný spojený vodovod Pomoraví. A samozřejmě tam jsou stovky vrtů, které berou pitnou vodu. Takže v celé té naší oblasti nebyla nouze o pitnou vodu ve vodovodech, jako jinde, kde jsou lokální prostě vodovody vázané na nějaký místní pramen, ale prostě šlo to na úkor té řeky. Na druhou stranu, teď v posledních letech katedra ekologie a životního prostředí Univerzity Palackého, kde jsem dříve působil, tak provádí během toho horkého léta odběry na profilu v podstatě od pramene až po soutok zdí, po hranici. A tady se ukazuje zajímavá věc. V těch zregulovaných úsecích, tam, kde prostě ta řeka je otevřená, nejsou břehové porosty, jsou tam vysoké hráze, ta řeka je poměrně široká, tak v odpoledních hodinách v řece jsou běžné teploty kolem 32 stupňů. Teplota vody, což je v podstatě neslučitelný s tím, aby se tam udržel kyslík, aby tam přežili nějaké organismy. V tom Pomoraví, kde jsou tůně a kde je ta řeka zastíněná, tak ty teploty pod přes 30 stupňů nikdy nejdou. A navíc tam je příklad toho, že to, co často vodohospodáři tvrdí, že musíme postavit přehrady, abychom nadlepšovali průtoky v tocích, když ta řeka není zregulovaná, tak není proč nadlepšovat, protože ten přirozený meandrující tok s tůněmi vytvoří tolik refugií pro ryby, pro prostě bezobratlé, pro živočich, který tam jsou, že i ty nízké průtoky tam dokážou přežít. Zatímco ta zregulovaná voda ta skutečně bez toho nadlepšování žít nemůže, protože pokud tam ten průtok poklesne, tak ono se to tam nemá, zjednodušeně nemá se to tam kam schovat. Takže to je jeden takový poznatek, který z té praxe vlastně máme o tom, jak se ty vodní toky chovají. Další věc, která zase souvisí s tím projevem, s tím dopadem té klimatické změny a sucha do, řekněme, biodiverzity, tak ten máme velmi intenzivní z letoška, protože zpracováváme pro Lesy České republiky zakázku hodnocení plánu využít nebo použít letecké postřiky proti chrostu maďalovému a nově ještě proti sosnokazu borovému v tzv. Zenecké doupravě a hronínské doupravě. Takže se od jara tady v těch dvou tzv. Doupravách pohybujeme. Proč tzv.? Pokud jste někdy byl někdo v Zenecké doupravě, tak dub byste tam marně hledali, a když byste tam dub našli, tak je to dub červený, tu a tam někde. Jo. Z původních dubů dnes bylo nic, kdysi to doubrava byla, ale v podstatě to území bylo
ještě v dobách, než začal platit Terezianský lesní zákon, tak bylo paseno, sbíralo se tam dřevo a tak dále, takže se hodně odlesnilo. V 19. století se tam objevovaly pohyblivé písky a v půlce 19. století to bylo zalesněno borovicí. Ta borovice tam, dneska by to asi už nešlo při dnešním klimatu, v polovině 19. století bylo klima podstatně chladnější. To víme třeba z toho, že ještě do poloviny 19. století ledovce v Alpách se stupovaly prostě dolů, rozšiřovaly se. Takže ty borovice se tam ujaly, vytvořilo se tam určité mikroklima, ale teď prostě mají na mále, protože jsou na hranici svých možností, což je zřejmě způsobeno posunem toho klimatu. Takže situace je tam taková, že jednak ten porost je silně ovlivňován nebo silně ohrožen požáry. Víte, že asi před 6 lety tam došlo k velmi rozsáhlému požáru, asi na 160 hektarech, a tam se právě ukazuje, že v dnešní době to znovu zalesnění borovicí je velmi sporné, protože prostě ty semenáčky tam mají vysokou mortalitu, plus teda jsou likvidovány do zhruba 8, 10, 12 let věku ponravami toho chrousta maďalového, který prostě z toho má, já tomu říkám, jídelna, protože co jiného si může takovýhle živočich, který se živí kořínky stromů, přát, než abyste mu tam vysadili 160 hektarů mladých stromků, který prostě mají jedné kořenové vlášení v malé hloubce pod povrchem půdy. A samozřejmě to nebezpečí požáru trvá. V takových situacích, jako byly letos, v podstatě už od dubna, letos to přišlo hodně brzo, to, ty vysoké teploty, tak když jsme tam procházeli nebo projížděli, tak já jsem měl občas pocit, že jsem ve skladu střelného prachu, kde by stačilo prostě neopatrně škrtnout, a zejména takové ty 20-30 leté borové porosty před probírkami, kde na zemi není vůbec nic, ale opravdu to je poušť, to je prostě, tam jsou borovice a nic, ani mech, tam není prostě žádné bylinné patro, mechové patro, tam je jenom borový opat, který se nerozkládá samozřejmě na tom písku, protože tam je minimum humusu, a to je opravdu ideální situace, v uvozovkách ideální pro to, aby to zahořelo. A taky se tohle to samozřejmě stalo, stačilo prostě jiskry od zablokovaných brzd jednoho vlaku, který tam projel, a začalo to hořet. Naštěstí nefoukalo příliš silně, kdyby foukalo, tak si myslím, že by to neskončilo na těch asi 12 hektarech, které tam letos zhořely. A druhá Doubrava, tam už opravdu se dá hovořit o Doubravě, to je Hornická Doubrava. To je takový předobraz, jak možná vypadala ta Bzenecká Doubrava kdysi dávno. Z hlediska toho té biotopové klasifikace, tak jak byla zpracována vlastně v dobách, kdy jsme přijali Naturu 2000, tak je to typická panonská doubrava na píscích, kyselá panonská doubrava. A i v těch vyšších místech, kde v té hodonické doubravě vlastně vytušíte ty písečné duny, oni tam prostě pod tím jsou stejně, jak jsou na tom Zenecku, tak ty duby jsou zdravé, byly zelené, neprosýchají, ale jsou tam lípy, které byly na začátku srpna do poloviny suché. Byly suché od vrcholu, prostě schnou od vrcholu dolů a opakuje se to tam, takže nejenom, že tam bylo prostě suché, žluté, opadávající listí už v tom červenci, ale jsou tam už suché větve. Důvod je zřejmě úplně jednoduchý. Ta lípa nemá co dělat v tady té panonské kyselé doubravě na píscích, a tak, jak ta borovice na tom Zenecku je prostě na hraně svých možností a ta hrana je překročena, prostě ten porost je stresován, tak zřejmě ke stejné situaci dochází vlastně tady v té hornické doubravě. Takže tady opravdu asi jediná cesta bude postupně to dostat tam, kde to má určitou stabilitu. A tady přicházím k takovému hlavnímu poznatku. Klimatická změna, která nás tak děsí a která prostě, když se podíváte do zpráv, zrovna minulý týden, myslím, zemědělci zveřejnili odhad škod a jsou to v miliardách, a že na lesích jsou škody ještě podstatně větší,
tak ona nepostihuje přírodu, ta postihuje nás. My jsme ten nejohroženější druh vlastně tím relativně malým klimatickým výkyvem. Že? Tady jste viděli na těch prezentacích, že oteplení jako prokazatelné o stupeň. Když si vezmete, čím v kvartéru prošla evropská příroda, kolik těch tepelných výkyvů nahoru dolů tady bylo a v podstatě nic nevyhynulo. Stěhovalo se to tu na sever, tu na jih a ty přirozené ekosystémy mají obrovskou schopnost vlastně bránit se tomu nebo vzdorovat tomu, protože oni jsou optimalizovány v těch daných prostředcích, to znamená v těch prostředích, to znamená ten stres, který přijde nějakým tím výkyvem, tak daleko lépe mu jsou schopni odolat. Když ale my ten ekosystém upravíme, ať už je to tím, že změníme skladbu lesa v těch hospodářských lesích, nebo že ho vlastně přeměníme na tu zemědělskou půdu, tak vytváříme něco, co je strašlivě nestabilní, strašlivě citlivé a právě to podléhá tady těm změnám. A jak říkám, opravdu ohrožuje to nás především. Tu přírodu, ty změny současné proti těm historickým, a teď tím historickým myslím tisíce a desetitisíce let nazpátek, jsou pro tu přírodu horší v tom, že my jsme vlastně z té přírody, která byla kontinuální, to znamená, když se oteplovalo, tak druhý šli na sever, když se ochlazovalo, druhý šli na jih, pokud je nezastavili hory, což se teda v Evropě dělo, tak my jsme teďka přidali ohromné množství neprůchodných bariér pro tenhle ten postup. To znamená, že to vymírání té biodiverzity vlastně nebo těch druhů, ať už rostlinných nebo živočišných, je daleko pravděpodobnější, protože oni narazí na celou naši složitou infrastrukturu, ať už je to dopravní, anebo urbanizované plochy. Takže to je takový ten průmět té klimatické změny do druhové diverzity. Jinak z hlediska biologie to oteplování klimatu a vysychání klimatu má takové zajímavé projevy. Prostě objevují se nám tady druhy, které tady nebyly pozorovány nebo byly pozorovány jenom na výjimečných místech. Pro Moravu typické třeba je šíření kudlanky nábožné. Já když jsem před 30 lety studoval, tak kudlanka nábožná byla pro nás studenty výjimečná zajímavost, kterou jsme viděli na Podyjí, na Pálavě nebo se jezdilo na Slovensko. Dneska kudlanku nábožnou chytnete na jakýkoliv zahrádce v Olomouci, chytnete ji nahoře na Svatým kopečku a už jsou nálezy až z Červenohorského sedla. Takže vlastně prošla celou Moravou nahoru těmi moravskými úvaly a šíří se prostě další, šíří se pavouci a ono to má pro nás i jeden nepříjemný efekt. Možná jste zaznamenali, tento během týdne se tady objevily autochtonní případy nilské horečky. Autochtonní v tom, že si to lidi nepřivezli z dovolené od někud ze Středomoří, ale že jsou to skutečně prostě nakažení komáři, kteří prokazatelně žijí tady u nás, zatím na Břeclavsku, ale to už je jenom otázka prostě času, kdy to bude dál. A s nilskou horečkou, když tady k nám se asi šíří kontinuálně někde z toho Středomoří, tak já jsem zrovna v roce 2000, když se nilská horečka dostala do Spojených států, tak jsem tam byl na stáži a tam byly desítky mrtvých a tam skutečně byla drastická opatření, která vlastně vedla k tomu, aby se likvidovaly jakékoliv zdroje vody nebo volné vody, kde by se ti komáři mohli množit. Takže to jako není jenom nějaká zajímavost, že prostě dva lidi na Přeclavsku se nakazili nilskou horečkou, to může mít poměrně dalekosáhlé následky. No a poslední z věcí, to je taková speciální a možná vás trošku pobaví. Já vlastně celou svoji kariéru od vstupu na vysokou školu i teď, co už na vysoké škole nepůsobím, tak se zabývám bobrem evropským. Nebudu popisovat, jak jsem se k tomu dostal, je to tak, jak se říká, jako slepý k houslím. Dostal jsem to v podstatě úkolem, ale už mi to zůstalo. A velice mě zajímá, jak prostě se zvíře, které je bytostně vázané na vodu a bez vody žít nemůže, jak se se suchem vypořádává. A už před lety, když přišly takové první přísušky, ještě ne tak vážné,
Tak jsem se na to ptal kolegy z Chákal Záhorie, kde ty bobři jsou na vysychavých tocích, a on říkal, člověče, to je neuvěřitelný, oni si dokážou vyhrabat 2 metry hlubokou studnu a pořád jsou u vody. A podobný efekt teďka zaznamenávám v Litovelském Pomoraví a jinde na Moravě, kde prostě bobři mají hráze nebo žijí na vysychavých tocích nebo na malých rybnících, které vysychají, a oni skutečně jednak jdou do hloubky, oni si prostě hrabou pořád hlubší a hlubší cesty, aby nemuseli běhat po suchu, aby pořád mohli plavat ve vodě. Důmyslněji ucpávají místa, kudy si pamatují, že tekla voda, takže prostě když na jaře ještě byla voda a tekla přes přepad rybníčku, tak ten přepad rybníčku ty bobři zacpávají bládne i v srpnu, kdy je voda o metr níž. Oni prostě si to pamatují, že tam, kdy ta voda odtíkala, tak tam je potřeba teda dělat ten špunt. Ale přivedlo mě to k myšlence, že vlastně ti bobři i v tom největším suchu vytváří refugia v té krajině, kde ta voda zůstane. Nemůžou přežít žáby, kde prostě pití pro ptáky, kde přežije vodní hmyz a podobně. Takže teďka s kolegou profesorem Suchomelem z Agrofakulty z Brna se snažíme přesvědčit Povodí Moravy, že bychom vytvořili projekt, kdybychom vytipovali místa, kde ten bobr dělá v zemědělské krajině jižní Moravy, zatím teda se chceme soustředit na takovou tu zoufale zničenou krajinu kolem Vyškova, Kyjova, Poždánickým lesem, a prostě nechat tam ty bobry, ať ty nivky v těch polích zatopí, ať ty mokřady tam udělají, protože když si vezmete, že ministerstva životního prostředí a zemědělství plánují 100 miliony a miliardy do vytváření malých nádrží a mokřadů, ty bobři to udělají úplně zadarmo. Jediné, co chceme od toho Povodí, aby nám řeklo, kde to je nebezpečné, skutečně z hlediska provozu toho vodního toku, protože opravdu ne všude můžeme to zvířátko nechat, ať si dělat, co chce. Ale na druhou stranu, já už mám asi 10 pilotních území, kde to takhle funguje, kde jsme se dohodli i z vlastníky pozemků, třeba i tak, že prostě na 2 kilometrech toku, tak tady je Bobrovo a tady je Sedlákovo. Jo? Takže tady Sedlák řekl, dobře, tady mi to nevadí, že ten bobr staví hrázy a dělá tady mokřad, ale tady mám prostě kvalitní pole, o něj bych nerad přišel, a domluvíme se, dostane výjimku, může strhávat hráze a funguje to k obou strany spokojenosti. A opravdu i přes ty poslední 3 roky bobr zůstal, vodu udržel, všechno fungovalo, a když tam přivedete vodohospodáře stavaře, který projektuje z těch obrovských evropských dotací mokřady, tak řekne, to by stálo 10 milionů. Tady nás to nestojí vůbec nic, maximálně, kdybychom měli být úplně poctiví těm majitelům pozemku, tak by nás to stálo náhradu za tu půdu, kterou prostě ten zemědělec bohužel nemůže ekonomicky využívat, ale myslím si, že by to za to stálo.